Maminko má takovou čepičku a to dneska, ta Karly. Postavíme sněhuláka teda, myslíš? Jo! Postavíme. No krásně. A tě nespadne. Už tak už si polož. Už si polož, no. To bude dobrá už. No to bude krásný sněhulák. To bude parádní sněhulák. Pátého prosince, 4. prosince 2017 stavíme sněhuláčka s Karličkou, viď? No, má trošku kašílek, ale nevadí, jdeme na něj. A zítra bude Mikuláš. Mikuláš ztratil plášť.